ticho. Kdo to zase zpíval v písni Sprosté? Prosím, Kopelentová. No, to jsem si mohl myslet. Známá firma, pravda, že ano? No, co je na té písni Sprostého, Kopelentová? Pověz. Nic. No vidíš, nic. Zhola nic. To si jenom myslíte, poněvadž neznáte tu poslední sloku. Kterou napsala Kopelentová. Kopelentová, vystup z řady. Neklackuj se stále, stup vodorovně. No vidíš, že to jde. No. A pověz nám, jak zní ta poslední sloka. Tohle není nic pro vás, pane učitel. A to se podívejme. A proč pak by to nemělo být pro mě? Který ty slova ani nebudete znát? Jestli mě ta slova okamžitě neřekne, dostaneš i hned dvojku z mravu. Když tě řeknu, tak dostanu i hned trojku, že jo? To s námi nic neřeknu. Pane starosto, pojďte se. Představte si, že tady Kopelentová zná nějaká slova a nechce je říct. A Katě za trest opíše. A hned dvakrát. Jednou pro vás, jednou pro mě. No, slyšela si Kopelentová, za trest napíšeš dvojmo, všechna neslušná slova, co znáš, dvojmo. Věda ti, jestli zjistím, že nějaké chybí. Hrůza. Rozchod. Nechci už nic slyšet, nechci nic slyšet. Nezapomeňte, že k nám do Zdispak přijede jeho veličenstvo král. Aby jsme ho náležitě uvítali, tak si musíme nacvičit. Co si musíme nacvičit? Fanfáry. Když se nám ty fanfáry povedou, vyrazíme z toho jejich veličenstva, tourné potom jeho království. Kdo ví, kde to má, budeme radši doma, tady máme svý jistý. Tak ty si dřeb doma. My chceme být světový, že jo? Na pojďte. Světovosti nedošáhne. Vidíte, že když chcete, že to jde. Václav Bureš, vítejte nám, králi. Náš pan učitel skládá básně, vymýšlí si rýmy krásně. Až přijedete příště, bude tu pro děti hřiště. Řada lidí má tu auta, loni zajeli jednoho skauta. Pak je zde kavárna u pošty, v níž hraje orchestr pana starošty. Mladí lidé tam chodějí tančit, ale nesmějí moc jančit. Když jsou tance příliš nemravné, pan starosta hrát i přestane. Pan učitel napsal báseň nejednu, bude jí už mít plnou bednu. Než přijelo vaše veličenstvo, vymetli jsme z města všecko svinstvo. Tak, a pánové, teď jsem vám přišel říct, co mě napadlo. Já mám totiž dojem, že sem do toho místa by se pasovala taková baletní vložka, já bych řekl takové číslo k uvítání krále, jo? Představte si, na štorc zde leží vítaný král, scéna je zalita růžovým a bledě-modrým světlem, kolem sedmero bílých labutí, jo? Nice. Prosím vás, že byste mě doprovodil na takovou představu? Pas de bourrée, si sang, je te en délacé, pirouette, požeraný tady netrpím. Nešel, já musím tančit, prase jedno. Tak pánové, to bude recepce, jakou ten král ještě neviděl. Právě jsem dohotovil menu. Cože to dohotovil? No, přece to. Menu. Menu, no a co
je to? Není to něco zprostýho? Osát, pane starosta, to si pochutnáte. A jo, už vím, to se jí. No, já taky vím, když se to jí. Menu, to je něco jako ragu, no. Tak pánové, menu. Předkrm, imitace s rohlíkem. To je pro všechny. No. Potom bude polévka s kapáním, to je taky pro všechny. A teď pozor, jo. Pozor, hlavní jídlo. Telecí řízek. Ovšem, to je jenom pro ty, co mají na kuponu ř. Nemáte, že? Tak vy budete mít 20 minut pauzu. Pane starosta, vy to nehledejte, vy máte tuplovaný ř. No a na závěr recepce dostane každý 5 piv nebo 2 rumy. Vždy bude to menu. A to bylo ono, jak jsem to říkal. No jo, ale to člověk přece nemůže vědět, že se řízkům říká latinský menu. Takový typický český jídlo. No, člověče, to byste za chvilku mohli říkat třeba taky. Ano. No, pánové, já mám ještě něco na srdci, té recepci chybí aperitis. Správně. Ano, pane učitel. Jo. To zase řek za slovo. Máte poslouchat? Ano, pánové, recepce bez aperitivu to je jako prodaná nevěsta bez mařenky. Tak to znám. No, ano, a tak si myslím, že by slavná městská rada měla přidat několik těch piv a rumů předem na líčku. Dětem a šoférům nenalejvám. Pane Zemek se mnou vyponefila také. No. Pane starosta, pojďte do výčeka. No, výčeka to. Já za to nemůžu, že vám to výčeka. No.